No, už jde. Takže zdravím vás, dámy a pánové. Tohle video bude vyvařování prahu na 75. Prah, jak si tady strčíme ruku. Vám ukážu fotky, jo, nebo já vám to natočím reálně. Takže se půjdeme podívat, najdu nějakou lampu a ukážu vám, co se bude vyvařovat a co se asi bude dělat. Jo? Jo. Musím stát takhle, abyste mě měli úplně v prostředku. Aby to bylo lepší. Je to lepší? Řekněte v komentu. Jestli dál nebo blíž. Jo, takže jdem se na to podívat. Takže, beru vás. Se zase nechce stříhat, víte? Takže tím pádem udělám v jednom natočení. Budu muset asi nějakého stříhače oslovit. To je klasika, to vidíte. Tady to mám teď takhle zvedle, aby to šlo vidět. Ale... Tady se nám... Tady má být kostka na zvedání. A tady už je díra úplně durch. Jo? Tady vidíme... Krásně do prahu, ale vidíme, že byl voskovaný kdysi, takže což je super. Že někdo tomu dával péči. Jo? A to samé nám začíná na téhle straně. Jo? Tady taky. Jo? Nevýhoda u tady tyhle vyvařování těch prahů je, že vy to auto většinou držíte za prahy nebo za tady toto a ty packy vám přesto zavazí. Takže to musíte 90% dělat na zemi. Tady nám někdo odborně přidělal výfuk, ale co už, drží to. Takže tak to bude, budeme vyvařovat, doufám, že bude nějaké videjka, dám tam ještě když taky malou kameru, časozběrku a zatím. Takže to máme sundané. Nebo odřízle. Přesně po tady tuhle slavnou pravampu. Po tuhle slavnou spěru, co tady je nějaká, nevím, plastová s pěnou dohromady. Nevím, na co to tam mají, jestli aby prostě za tady nešla tam. Tady asi vypadl ten štupl a možná to fakt bylo ono, že ten štupl vypadl. Nebo měl vůli a šla tam fakt voda do toho a znělo to potuď přesně. Tady to měli účastně. No, o tady mám ten prach. Podíváte, zkusím posvítit dovnitř. Si to uvidíte. Je jak nový. Jo. Takže to udělal on tady ten, to nebo štupl. A nebo kolem toho štuplu, je to tady na té straně, na druhé. To vidíte, tak drží vlhko. Ty štupl bych nejradši zrušil. A hotovo. Ale nevýhoda je to, že vidíte? A už to začíná vepředu. To stejné. Začíná tady, takže budeme muset ještě dělat tady. Jo. Normálně zákazníkovi zavolám, že mu asi zvedací štuple zruším. Se tam navaří pořád na pásovina a bude to. Tady jste jak ten prach je zohlej. To nejsme my. My to máme zvedat jinak. No, takže tam jestli jak ten prach zohlej. Takže si ten nějak uděláme tak a tak. Jak ty prahy se neprodávají, takže to bude muset dohýbat. Že to bude radost. A jak jsem si všiml i tamto, tak tím pádem já to budu muset dělat jednu a levou stranu. Levou a pravou stranu. Takže to máte zatím tady to z tohohle teď. Já ještě budu muset změnit světlo. Tady je tma. Docela, když se podíváte. Světlo. Tam beru, že nic nesvítí, protože tam to světlo je o ničem. Tady je světlo. Tady ty zářivky jsou úplně o ničem. To tady. Tady máme taky světlo, ale tady mám zrovna v těchto místech tmu, nebo tmu, není to ono. Jo, takže já ještě budu dělat teď světlo a pak vám natočím zbytek pokračování tady tohle. Takže to máme sundané, nebo odřízle, přesně po tady tuhle slavnou pravampu, po tuhle slavnou spěru, co tady je nějaká, nevím, plastová s pěnou dohromady. Nevím, na co to tam mají, jestli aby prostě za tady nešla tam. Tady asi vypadl ten štupl a možná to fakt bylo ono, že ten štupl vypadl.
nebo měl vůli a šla tam fakt voda do toho a znělo to potuť přesně. Tady to měli účastně o tady má ten prach. Musím se podívat, zkusím posvítit dovnitř, si to uvidíte, je jak novej. Jo. Takže to udělal on tady ten, to nebo štupl, a nebo kolem toho štuplu, je to tady na té straně, na druhé, to vidíte, tak drží vlhko, ty štuply bych nejradši zrušil a hotovo. Ale nevýhoda je to, že vidíte, už to začíná vepředu, to stejné, začíná tady, takže budeme muset ještě dělat tady, jo. Normálně zákazníkovi zavolám, že mu asi zvedací štuple zruším, se tam navaří pořádná pásovina a bude to. Tady jste, jak ten prach je zohlej. To nejsme my, my to máme zvedat jinak. No, takže tam jste, jak ten prach zohlej, takže stejně uděláme tak a tak. Jak ty prahy se neprodávají, že se to bude muset ohýbat, že to bude radost. A jak jsem si všiml i tamto, tak tím pádem já to budu muset dělat jednu a levou stranu. Nebo pravou stranu. Takže to máte zatím tady to z tohohle teď. Já ještě budu muset změnit světlo. Tady je tma. Docela, když se podíváte. Světlo. Tam beru, že nic nesvítí, protože tam to světlo je o ničem. Tady je světlo. Tady ty zářivky jsou úplně o ničem. To tady nemáme taky světlo, ale tady mám zrovna v těchto místech tmu, nebo tmu, není to ono, jo, takže já ještě budu dělat teď světlo a pak vám natočím zbytek pokračování této vany. Já už mám udělaný vnitřní prach. Vezmu vás blíž teda. Asi. Já jsem udělal výstuhu na zvedání, kde už nebude ten štupl. Bude tady pevná, tohle bude ještě přivařené k prahu, co je. Jo. Tady takhle jsem to udělal dovnitř. Takhle bude ještě šlem vnitřní. Tady ten podběhový, jo, a tady bude prach už jenom, jo, který vede až dozadu. Jo, tady ještě přebudu, co je tady vařené, ohýbané. Jo, ještě to přebudu a už jsem si udělal i mustr prahu. Jo, je tam ten plac, co tady na tom prahu je. Jo, už to máme i zalamované za bok. Ještě to budu falcovat tady ten vrch, takhle, jo, bude to tam, takhle to nabodu, pak si zadu zastříhnu přesně rovinu, jak má být a tady to provrtám a nabodu to k tomu, jo, abyste věděli, že to bude zase na času sběrce.
Jdete offroad. František udělá z rovra offroada. Rover offroad. Rover offroad. A takhle jinak Prahy totiž neuděláte. Bohužel. Zdravím vás, dámy a pánové, tohle je závěr videa, nevím, co tam všechno uvidíte. Vyvařování Prahu Rover. To jsou Prahy vyvařené. Se spodkem. Jo. Vystříkané dutiny, to uvidíte v časozběrka. Jo. Jo. Tež. Tady se ještě zastříkávalo ze zadu. Jo. Tady ještě bylo prostě ještě zadu musel se ještě napol, protože se vyvařovalo i tady toto. Vyvařovala se vlastně kapsa, to stejně je tady. Jo, a kapsa tady nahoru nebyla. Tady jedině jsem ještě potřeboval zamáznout, co nebylo. Tady by se možná měl časem měnit výfuk a tlumič. A to autě je vytočený, jeden jak druhej. Jo, ale to majitelovi oznámím, kdybych to náhodou neoznámil. No, vy to nevidíte, jo? Vy tam vidíte tak blbě, no? To je jedno. No, přisvítím vám to telefonem. Tak, jo. Tlumič je trošku vytečený. Vlastně, a tady se ještě měla vlastně takhle kapsa. Jo, jsem nastříkával. Teď tady. Jo. A tady se ještě dělal vnitřek tady téhle strany. Tahle strana je jediná, jsem dělal vnitřek. Jo, tahle strana, tady ten kousek, nebylo nic, tam jsem obrousil les. Jo. Takže tak, Prahy jsou vlastně nastříkané až do půlky. Jo, i rapem, všechno, i barvou. Tady ještě na tom vosk. Tak se voskovalo, to teče ještě z dír ještě. To uvidíte v časozběrkách. Tak jo, tady vlastně kus Prahu nebylo, to budete vidět v nějakém. Už v tomhle videu to uvidíte, ne, to máme v jednom streamu, ale já si myslím, že bez streamu máme. Když se dělal tady ten předek, tady ta část, když se dělala, tady s tím spodkem, ej, tady takhle, už někam tam, to vedlo, někde tady, takhle, že vidím, že svár, poznám ještě, kde to bylo vařené, a podívá tam, jo, to máme nalakované, všechno, nasvakal jsem tam lišty, tady jsou nové štuplíky, no, a to by bylo asi vše. To rouvřík. Majitel ho má rád rouhlí. Tak všude teče ještě čistou kape. Všude spodky. Takže to by bylo vše. Majitel má rád rouvříky. Je to podle mě docela ještě jako dobrá značka. Lepší jak mít hrát Renaulty. No. A tak Renault R5 taky je dobrý, že jo? Všechno, co je starší, bylo lepší, co je dneska novější. To nechápu. Přitom by to mě dneska mělo být lepší, ale ono to se tak posralo úplně ta doba. Kvantita nad kvalitou. Video budete mít částečně, asi tam máte něco natočené. Zbytek byl stream kolem jednoho,
Takže je tam na streamu video přímo reálně, jak se to vyvařuje, aby se vědělo prostě kousek díry, bum, bum, bum a 3 hodiny byli v prdeli. Jo, abyste věděli, když se na to můžete podívat, dejte odběr, dejte like a můžete se zapojit i, můžete být i členové, od tohohle týdne máme i členy, jo, takže můžete se zaplatit členství, máme tam 3 druhé členství, každý člen dostane něco jiného, jo, takže tak, tak se mějte pěkně, čus, bus.